Ahoj internete, dobrý den všem, zdraví vás opět Elektrogeek. Vítejte v podzimním počasí. Dneska nám není docela teplo, já zrovna vyrážím z domova, protože dneska je ten den D, na který jsem čekal od konce července. Jedeme si pro Uniperku. Kdo ještě neodebírá, klikněte na odebírat a pojďme se na to podívat. Tak ještě nějaký koly musíme odbavit po cestě. Už jsme v Židenicích a šlapu pěšky z vlaku a už se mi tam za rohem rýsuje Tesla. Brno Service Center. Tak už se blížím. Ale takový staveniště tady trošku. No, tak jdu na to. Tak už jsem na místě, kdybyste chtěli aktuálně vědět, kde jsem, tak jsem v Tesla Service Center Brno. A kdyby to náhodou nebylo vidět za mnou, tak podívejte, není tady úplně málo vyskládaných autíček. Je to tady docela naplněný, jestli vidím dobře, tak nějaký prvky, takže to bude ta vlna těch asi nových objednávek, na kterou tady všichni čekají. No, takže já jdu dovnitř, nebudu tam rušit natáčením a připojím se, jakmile budu vědět, kde stojí ta moje Uniperka. Když půjdu na ČES nebo na PRE, tak to má každá společnost jinak. Některé mají aplikace, tady. některé platíte. tak já mám kartu ještě. Když jste dostali referál, tak máte 1000 korun. Píše něco, že nabíjení je zastaveno. Je to tady, autíčko jsme podle VINu rozpoznali. Jo, a Quicksilver a Tesla a model Y 2025 Juniper, pohon všech kol, AVD a příplatkový 20 kola Helix s lepšími pneumatikami Michelin 255/40 R20. Tak, je potřeba to všechno pořádně projít a prozkoumat, aby člověk řekl jako nový auto, určitě se podívat na lak, určitě se podívat na střechu. Já už jsem to tady procházel a lícování dveří a disky. A na disky taky se zaměřit, podívat se v jakém jsou stavu. Kliky, protože tohle je v podstatě folie, respektive lak, pardon, ne folie, je to lak a je to dobrý to potom ochránit folií. No a je potřeba si na to dát jaksi čas a pozor. Takže tady seš Juniper. Tak. Jak říkal pán od předávky z Tesly, že to auto je jako nový. Tak to mě docela pobavilo. Tak. Tady nejsou ty ochrany toho zadku. Tady by měly být nalepený podle mě folie ochrany, který teda si myslím, že nám tady v tomhle případě chybí. Takže na to se určitě zeptáme. A je dobrý prstíčkem si vzít ty hrany, jestli to není někde bouchlé. Takzvaně.
Tak co se interiéru týče, sedačky doporučuji zkontrolovat chod, posun, dveře. Voní krásně novotou. Tak to bych nebyl já, kdyby mě tady neuzaujala na srovnání perfka v úplně stejné barvě. Takže koukněte, je to taky Tesla Model Y Performance AVDčku a ten Quicksilver za mě ten autům sluší. No a když se podíváte, tak kola P0 a z technologií Elite, která údajně stišuje kola a zlepšuje jízdní vlastnosti od Pirelli pro elektromobily. No a na mý Tesle řešíme samozřejmě v rámci předávky nedostatek ve formě chybějících tady těch ochranných folií PPF na lemech těch zadních kol. Toho jsem si teda všiml, to doporučuji zkontrolovat, protože v tom spěchu ne vždy se to musí podařit. No a podívejte na té perfce, ten šíbr. To je jako pěkný, ale to auto, prostě ta světlá výška, no. Jak je to na fórech diskutovaný, a větší obrazovka a tak dále. Už jsme to i s Víťou rozebírali někde. Takže moc pěkný pro srovnání. Takže co se týče mýho Johnny Prat, tak Tesla slíbila, že na to napravíme, že tam ty folie teda dolepí. Za mě by to určitě chtělo mikrovlákno očistit, vysušit. Trošku nám tady mrholí. A snad budu schopný tu přebírku dokončit. Tak přebírání v Tesle bylo poněkud hektické, bylo tam každopádně poměrně dost aut, poměrně hodně lidí a poměrně velký ruch. Původně jsem myslel, že natočím nějaké informace o Tesle tam, ale nakonec jsem tam potkal jednoho pána, zdravíme Jardu z Turnova, který se se mnou pustil do diskuze a co bych to byl za komunitního člena elektromobility, kdybych mu o Tesle něco nepověděl. Nakonec se z toho vyklubala asi pěkná hodinka u něho v autě, takže se omlouvám, ale trošku jsem musel přesměrovat plány. Každopádně videí od Juniperu si myslím, že je úplně plný internet. Najdete toho, jak to přibírají lidi v Austrálii, v Americe, v České republice, i zdejší youtubeři z komunity, který zdravím, tak od Juniperce toho natočili poměrně dost. K tématu předávání vlastně bych měl tu informaci takovou, že jsem tady neměl nalepený na lemech zadních kol, snažím se to ukazovat prstem, v podstatě PPF folii, průhlednou folii, která dělá vlastně ochranu tady té plochy, která je vystouplá směrem proti té jízdě a slouží to jako ochrana proti tomu, když vám odlítávají od přední nápravy kamínky a nečistoty. Takže doporučuji, kdokoliv by zvažoval převzetí Tesly, nenechte se úplně uchlácholit a dejte si ten čas a tu péči tím, že si to projdete, protože mě se teda omluvili, Tesláci říkali, jo, to je nějaká nejasnost, tady je hodně aut, víte, my jsme na to asi zapomněli, takže si to auto odvezli zpátky na halu, tam to technik teda doufám očistil a nalepil, takže tu ochranu tam máme. Každopádně tady ta moje Juniperka určitě pojede ještě na polepení vlastně přední části, kdy chci úplně stejným způsobem ochránit vlastně ten čumák a tu přední část toho automobilu proti kamínkům a odletujícím nečistotám s tím, že dáme i nějakou ochranu laku do keramiky, protože u nového auta se to rozhodně vyplatí. Můžeme se podívat společně na to, co nám tady Tesla vlastně udělala a mě docela zamotala dneska hlavu. Protože já jsem objednával auto 29. července, čekal jsem na dodávku teda prakticky skoro 2 měsíce a nějak jsem na to netlačil, nespěchal, ale samozřejmě jako každý, kdo se těší na svoje nový vozidlo, jsem byl trošku nervózní. A tady mám vzadu v kufru COC list, což je v podstatě Complete Vehicle Certificate of Conformity a ten nějakým způsobem se vám pokusím do videa dát, co mě hodně zarazilo.
mám čtyřkolku long range a mám tam údaj, který popisuje, že elektrická energie vozidla a vlastně kapacita vlastně z pohledu dojezdu toho automobilu je 600 km dle VLTP. Což se zcela určitě liší od informací a údajů, který Tesla doposud u vozidel měla u těch aut, kde ta hodnota byla 586. A tak trošku mi to smrdí, protože když si to dám do korelace a souvislosti s tím, že vlastně berlínská Gigafactory začala releaseovat perfku, to znamená Tesla Y Performance, sportovní vozidlo s větším výkonem, kde je zcela jasně deklarovaný akumulátor s větší v podstatě hustotou údržnosti vlastně kapacity těch baterií, tak si říkám, že tady ten údaj tak trošku naznačuje na to, že tady to auto, který je teď čerstvě dodaný z Berlína, už má inovovanou baterii. Inovovanou baterii úplně stejně jako ta Juniperka Performance, která ovšem ztrácí samozřejmě na tom, že má větší výkon, větší zrychlení a tudíž dle VLTP ten dojezd má deklarovaný, nebo měla katalogově hodně podobný, stejný jako ta Y v tom long range s těou 4x4 s pohonem všech kol. Takže to je něco, na co bychom se měli společně podívat. No a jediný způsob, jak na to prostě přijít, je podívat se do diagnostiky toho vozidla. Tak pojďme na to. Takže auto je nachystaný. Myslím si, že není lepší věc, než když si navezete nový auto domů, je začít se do něj rýpat, ale to bych nesměl být elektrogik, abych to neudělal. A tady v pytlíčku mám věc, kterou už jsem na jednom videu ukazoval. Je to od Enhance Auto Sexy Commander a je to v podstatě diagnostika na OBD port auta, která nám umožní podívat se na ty baterky. Je to asi úplně nejjednodušší způsob, jakým způsobem teď určit, jak je vlastně na tom akumulátor z výroby. No a protože jsem nenechavec a zajímalo by mě to, tak vás zvu, ať se na to jdete se mnou podívat. Pozor, nemůžete si to nachystat jako já, kdy jsem zvyklý ze starších Y, že si připojím diagnostiku na zadní středový sloupek pod obrazovkou, nebo že tam už je teď jiný konektor, takže ne, to je špatně, takže rovnou si budeme ukázat, jak se instaluje Sexy Buttons do Y2025 Juniper. Je na to samozřejmě potřeba vybavení, to znamená, potřebujete mít ten Commander, potřebujete mít správnou redukci podle typu auta a tak si zkusíme ukázat, jak na to, jak v novém autě, co nejlépe nainstalovat něco, co vám potom pomůže zjednodušovat život a řídit vozidlo pomocí různých automatizací. Takže já se dovolím takhle neslušně tady na sedění u sedadla spolujezdce. S autem jsem si trošku uhnil, abych tady měl místo. Co budeme teda pro diagnostiku potřebovat? Budeme potřebovat diagnostický nástroj, v našem případě Sexy Commander. Enhance Auto k tomu přikládá takovouhle pěknou plastovou špachtli a další komponenta je v podstatě konektorová redukce, která slouží pro napojení na OBD sběrnici toho auta. Takže tyhle všechny věci vám přijdou v balení kitu. A pokud si to objednáte, samozřejmě není to jediný způsob, jak servisovat Teslu. Na OBDčko se můžete připojit pomocí kompatibilních rozhraní, tak jak to znáte prostě z klasických aut. Bluetoothový OBDčko napíchnete, máte k tomu aplikaci v telefonu. Ta vám řekne vše, nicméně tohle je multiúčelový, já už to do toho auta teď namontuju, nechám to tam a bude mi to dělat ty přídavné funkce. Tak jo, jdem na to. Je potřeba u spolujezdce v podstatě otevřít dveře, bez toho se neobejdeme. To první, co potřebujeme teda zničit, je sundat v podstatě tady tu gumový těsnění. To znamená, vyháknete ho tou špachtlí a takhle, jak je na tom autě nasazený, tak postupně v podstatě v tom rozsahu toho místa, aby jsme se sem dostali, tak těsnění krásně obnažíme a sundáme. Teď se omlouvám, že jsem k vám zády, ale točit a zároveň montovat není úplně jednoduchý. Druhá věc, kterou potřebujeme specifikovat, je tady ten krycí plast. Ten je tady nacvaknutý, takže s použitím mírného
násilí ho odaritujeme, aby jsme se dostali tam, kam potřebujeme. Ale zároveň určitou silou, tak aby to povolilo, nemusíte se toho úplně bát. Jsou tady v podstatě naprakovávací klipsy, které tam drží, samozřejmě, když je to nový, o to víc drží. Tak, dostal jsem se teď do části, kterou se pokusím vám trošku přiblížit. A je to v podstatě tady ten uchycovací šroub, který nám drží tady ten lem. Takže ten pomocí špachtle, mimochodem, kdo viděl pelíšky? Pupendo, pardon, ne pelíšky. V Čechně špachtle nárukujeme škodu. Takže v podstatě teď povolíme klips. Jo, ten jsem vycvak. A to celý mi umožní v tenhle moment uvolnit a postupně odklapat tady to tapecíro. Tak, vidíte? Nevidíte. Zkusím to vzít jednoručně, ať z toho taky něco máte. Tak, tady jsem povolil ten uchycovací šroub. Kde jsme? Tady je můj prst, super. Tak v tomto místě jsem povolil ten uchycovací šroub. V podstatě tady je důležitý tu gumu povolit po celý dílce těch dveří až prakticky na úroveň sedáku té sedačky. Uvolníte si tady v podstatě to tapecírum a takhle to popotáhnete celý směrem sem. Jak vidíte, tak je to plastový kryt a všechno to má nacvakávací uchytky. V tenhle ten moment my v podstatě co hledáme? Hledáme tady ten OBD konektor a tady ten napájecí konektor. Tady do něj se napojíme, tady rozpojíme, zapojíme propojku a propojíme. Tak, materiál je zde. Takže, jak vidíte, to easy. Jenom se to napojí a nacvakne. Tohle vlastně zůstává volný, aby jsme ten port úplně neobsadili pro budoucí použití. A co rozhodně potřebujeme, tak potřebujeme si vycvaknout tady ten konektor, kam přijde z naší redukce propojka, a zpátky musíme uvést konektor v život. Jednoručnic moc, přiznám se. Tak. Jo, že když bych to měl ještě jednou popsat, tady OBD konektor byl volný, tam jsme zapojili, zůstává nám dál volný. Tohle to v podstatě doporučuji skovat tak, ať to tady moc nepřekáží. No, ať ten prostor je nachystaný. A tady ten konektor, který byl zapojený, tak ten jsme si rozpojili. Nahradili jsme ho v podstatě tady tou průchozí naší spojkou. Tak. Je dobré to celé nějakým způsobem učesat, aby to tady netancovalo, a zůstává nám tady důležitý konektor, který je v podstatě připravený pro zapojení naší jednotky. Takže jednotku připojíme, cvak, a v ten daný moment nám zelená dioda indikuje, že OBDčko je aktivní. Doporučuji určitě všechno učesat, a váš komandr, který tam může plandat, bouchat a dělat různé zvuky, no tak se pokusit nějak zapasovat tak, aby v podstatě k tomu volnému, své volnému pohybu
v rámci automobilu úplně nedocházelo. A řešit třeba oboustranná samolepící páska. V mém případě jsem Commander zapřel tady mezi krycí plast držáků a kabelový svazek. Drží to poměrně dobře a rozhodně si myslím, že to rachtat nebude. Takže když máte takhle nachystáno, tak v podstatě potom už je to jako jenom reverzní operace. To znamená, umístíte zpátky plastový kryt, zacvakáte tady ten boční držák palubní desky a nakonec se v podstatě zpátky instaluje guma. A je to. Tak já jdu na to, držte mi palce, jakmile budu mít hotovo, ozvu se, jak to je s naší diagnostikou. Jestli vás to zajímá, jak to vypadá, mě dovolte ukázat výsledek. Kryt máme zpátky, gumový těsník máme zpátky. A všechno nám lícuje tak, jak má. Takže auto máme jako nový. Jednotku máme instalovanou. No a teď to bude o mobilní aplikaci. Takže jdeme na to. Takže v rámci softwaru si nainstalujete aplikaci Sexy Buttons, která se v podstatě dodává jako softwarová podpora téhletý sady. A v rámci té aplikace si tu aplikaci spustíte. V mém případě, protože to používám na víc autech, tak si přidáte v podstatě identifikaci nového auta. Takže v našem případě Mercury model Y, to je jenom identifikace. A hotovo a OK, vlastně nám auto přidá. A budeme hledat Commander, takže dáme v aplikaci, že chceme připojit nový Commander. Mobilní telefon Commander, to znamená palubní jednotku, vyhledá a připojí. To chvíli může trvat, a co rozhodně doporučuji v tom momentě, kdy se ta jednotka připojí a kdy nějakým způsobem se etabluje to spojení, tak v rámci toho softwarového updateu doporučuji provést aktualizaci toho Commanderu. To znamená nahrát do té jednotky novou verzi softwaru. A mimochodem hned auto ten software neustále vyvíjí, ty updaty jsou poměrně progresivní, chodí poměrně často, takže na ty aktualizace neopomíjejte, protože s každou novou aktualizací si vlastně přinesete řadu nových funkcí do toho vozidla, které se vám posléze můžou hodit. Aktualizace se v tomhle případě připravuje. Na chvíli počkáme. Tak aktualizace už probíhá. V mezičase, než se nám ta aplikace zaktualizuje, jsem opravdu zvědavý, jakým způsobem mě vybavila Tesla tady při dnešním převzetí vozidla, co se týče toho akumulátoru. Tak úspěch, hotovo. Commander máme zaktualizovaný, nejsou dostupné žádné další aktualizace, takže můžeme vlastně teď už s tím Commanderem pracovat, připojovat se na nějaké informace, které v tom autě jsou a vyčítat z toho různý údaje. Takže v případě naší obrazovky, to, co nás vlastně zajímalo úplně nejvíc, proč jsme to celý vlastně dneska instalovali. Vážení přátelé, tram tadadá, je to pravda. Je to pravda, nominální nová kapacita akumulátoru 84,2 kWh. Paráda. Nominální kapacita baterie nová 84,2 kWh, nominální plná, to znamená to, co mám teď dostupný pro auto, 82,5 kWh. Tady zdravím teď z kamaráda Karla, který by kvílel, protože degradace 2%. Já jsem převzal úplně nový auto, přátelé, a já už mám baterku zdegradovanou o 2%. Je to jasný, výrobní proces, sedá si chemie, nějakým způsobem to pracuje, energie bufferu, tak jak jsme zvyklí, 3,7 kWh. Takže jestli se nemýlím, dohledám si to ještě v tabulkách, tak nominální kapacita
nového akumulátoru 84,2 kWh, to je pecka. To jsem si v podstatě neobjednal, protože já jsem si objednával Janipra 2025Y za těch podmínek, které byly dostupné na internetu, a v podstatě, když se podíváme na webovky, tak do těch aut se dávala baterie s menší kapacitou. Neskutečný, přátelé, já to nechápu, já si tady z toho normálně sbírám, protože jsem se podíval do EV databáze na Model Y Long Range AVD, dostupný od únor 2025, cena, dojezdy a tak dále. Když půjdeme do sekce baterie, tak baterie nominální kapacita 78,1 kWh. Ještě jednou zopakuju, 78,1 kWh. To je to číslo, se kterým já jsem byl podvědomě schopen pracovat tady celý ty roky na Y-kách. Tak přátelé, já nevím, jestli tohle se označuje Y ročník 2026, nebo jak to píšou v Americe. Nicméně já jsem z toho úplně úžaslej. Musím si přepnout ještě jednou tu aplikaci zpátky a připojit se na to auto, protože ta aplikace mi říká 84,2 kWh. 84,2, to znamená 84,2. A když od toho odečteme to, co jsem říkal, těch 78,1, tak přátelé, to je o 6,1 kWh větší akumulátor, což je v té nominální kapacitě něco, co se bude blížit téměř 10%, asi 8%. Dáme to do kalkulačky. Neuvěřitelný. Já jsem z toho úplně tumpachovej, to je prostě bomba, to je pecka, za to kolegům z Tesly děkuju. Tesla nám udělala dneska obrovskou radost, protože tohle jsou, přátelé, jako dvojitý Vánoce. Nejenom, že jsem se teda konečně dočkal po tom, co jsem 2 měsíce čekal na dodávku Y, která vypadá dnešní optikou tak, že se vlastně vyplatila, protože Tesla nám dodala auto s větším akumulátorem, respektive s inovovaným akumulátorem, respektive, abych to dal do souvislosti s dodávkou, s nasazením nový Tesly Y Performance, která přišla na trh poměrně nedávno, asi před 18 dny, myslím, že to bylo začátkem září, tak najednou se nám tady vylouplo auto, který má skutečně o 7% vyšší kapacitu akumulátoru, což je úplně perfektní. Takže já z toho mám hroznou radost. Tady paní Kvílí asi je taky nadšená, úplně jako já. Ještě jednou tady na kameru zopakuju ty čísla, protože jsem z toho tak rozrušený, že to neudržím v hlavě. 78,1, to je ta nominální kapacita baterií lithium-iontových, NCM-kových, které doteď vlastně Tesla dodávala na trh, s tím, že to bylo rozděleno tak, že 75 kW byla použitelná kapacita a 3,1 kW bylo to, čemu se říká buffer. To je to, co vám tam zbyde v energii na 0% stavu dobytí. No a aktuálně tohleto číslo 78,1 se zvedlo na 84,2 s tím, že i ten buffer je o něco větší, je 3,7. Jo, já to ještě znova tady prokliknu. Původně byl ten buffer tím pádem 3,1. Jo, takže zajímavá čísla, 3,7, to znamená o 0,6 kW nám narostl buffer, ten zbytek je plně využitelná kapacita akumulátoru a tohle to prostě nemá chybu, protože samozřejmě, když si to teda odečtem ten buffer od nominální nové kapacity 84,2 minus 3,7, tak se dostáváme na 80,5 kW plně využitelné energie, to znamená pořád 5,5 kW nad tím, na co jsme byli zvyklí. A 5,5 kW při 150 W na kilometr je dobrých 40 km dojezdu na range, takže tohle je úplně perfektní. Já se omlouvám, tady je živo. A
a vlastně jako panuje tu vlastně nadšení a jsem jako strašně překvapený touhletou informací, protože samozřejmě Tesla to oficiálně nikde nekomunikuje a myslím si, že pro ty z vás, kteří by aktuálně zvažovali nákup vozidla a nechtěli byste jít do varianty Performance, která nabízí za vyšší příplatek vyšší výkon, sportovnější ladění, sportovní sedadla a tak dál, bylo toho natočeno už na to téma hodně, tak rozhodně Y a VD, to znamená pohon všech kol long range, doporučuju, protože se dostanete přesně na to číslo, který já jsem obdivoval tam v tom CLC listu, samozřejmě to VLTP, teoretický dojezd 600 km, každopádně ten mazlíček má určitě o 40 až 45 km větší dojezd než jeho předchůdce, který byl vyrobený před půl rokem, a to jenom díky tomu, že nám Tesla posunula v podstatě kapacity baterie a na úrovni tomu, že pravděpodobně zvýšili nějakou provodovou hustotu, změnili chemii, ten detail nevím, Tesla o tom nemluví, když se podíváte ještě teď na web Tesly, tak tam určitě uvidíte informaci o tom, že dojezd dle VLTP tady u toho modelu je nějakých těch 500 a něco, to znamená 600 neuváděj. No, já jsem úplně na rozpacích, já nevím, tohle je dobrý dárek a vlastně dvojitej, protože mi to ani ten předávací technik v té Tesle vlastně neřekl, nikdo o tom neví a tak pěkně to spínká na pozadí, takže kdo by chtěl využít téhletý příležitosti, myslím si, že za to, že se posunula ta výroba, je tam ta cena furt stejná, že to za to stojí, takže díky, kdo jste mě vydrželi sledovat až sem, to jsou novinky z dnešního předávání Tesly Y 2025 Juniper a odebírat, přihlásit se k odběru, odběr je tam dole, ať vám něco neunikne, brzo se přihlásím zase s nějakou další špekovkou a novinkou. Mějte se pěkně, ahoj.